Jedním z klubů v Příboře, který je skutečně aktivní, jsou turisté. A stejně jako jiné organizace, i turisté hodnotili na počátku tohoto roku rok předcházející, rok 2011, a sešli se k tomu na Mexiku. Schůzi 98 člené organizace vedl člen výboru Emil Suchánek. Na schůzích dorazilo 60. Hlavní zprávu přednesl předseda klubu Vladimír Bilský. Nezapomněl v ní kromě hodnocení činnosti v roce 2011 připomenout i řešení osobního sporu z minulé schůze v lednu 2011, který skončil u přestupkové komise. A tato zmínka na chvíli rozproudila diskuzi. Někdo říkal nutnou ve smyslu vysvětlující, jiný zbytečnou, protože klub hlavně potřebuje ochotné a pracovité lidi, kteří dokážou zodpovědně připravit akce pro své členy. Takové akce, které stejně jako loni přilákají. Z návštěvnosti jsem velice spokojený, protože akcí bylo 37, nepočítám v to naši výroční schůzi, jinak všechny tyto akce byly autobusy plně obsazeny, dokonce na některé akce, to byla myslím ta Vratná dolina, tam jeli dva autobusy a zvýšil se taky zájem o koupání na Velký Meder, kde doposud jezdil jeden autobus, teďka jsme brali v letošním roce na oba dva turnusy po dva autobusy, takže ten zájem opravdu z řad občanů i turistů se celkem zvýšil, nebo líbí se nám, že ten zájem o naši činnost je dost velký. Jedním z důvodů, proč zájem o zájezdy vzrostl, byla v roce 2011 nově navázaná aktivní spolupráce s kluby z Kopřivnice a Nového Jičína. Turisté si na své schůzi po čtyřletém funkčním období volili nový výbor. Volby připravovali teprve v jejím průběhu. Nakonec byl navržen nikoli jako v posledním roce sedmičlenný výbor, ale čtyřčlenný. Kandidatury se vzdali manželé Vlasta a Ivan Čejkovi a Vladimír Plandor. Všichni tři ale nadále budou organizovat akce, které mají na tento rok připraveny. Činnost ve výboru ukončila na vlastní žádost i dlouholetá pokladní Eva Hrnčířová. Místo ní byla navržena a také zvolena Andrea Krestová. S ní ve výboru turistů pracují zkušení Emil Suchánek, Milan Gajdoš a Vladimír Bilský. Ten byl opět zvolen předsedou. V této funkci začíná svůj 10. rok.